Už natáčím. Jo, už to natáčíš? Jo. Ne, tak. Počkej, já... Ty máš kašel? Jo, já mám kasík. Ahojky lidičky, my nařažíme, teda natáčíme Minecraft, no. Ano. A z toho serveru, který nevím, jak se jmenuje, ale je moc dobrý. Máme tady naši vesnicu. A máme tu aj kolem toho hradby postavené. No, máme i hradby, protože se bojíme, že by na nás večer chodili strašidla a proto jsme si museli udělat takové hradby, aby tady nikdo nechodil a nekradl nám jídlo. Ano. No a my jsme se tu připojili po nějaké době a zjistili jsme, že to tu je všechno vygrýfované. No tak podívejte, co je to. Díky za kmen mám aspoň na svůj domecrk, som Admon, haha. Vrátím se a vykopu vám všechno koty a bydlíte pod mostem, haha. A my nebydlíme pod mostem. Ne, my bydlíme. Připojil se Mírný. Na Skype. Na Skype? Jo, ale my to dotočíme. No ano. Protože Mírný, to je náš kamarád. No, on s náma hraje taky Minecraft. Já vám ukážu jeho dům. Je to... Hej, já mám v rohu nějaké číslo. Mám tam teďka 7 a je červené, to je. Já nevím, možná máš nějaký virus. No asi jo, když je červené. Tady je jeho dům. Teď jsem spadl. Tady je jeho dům. Má popelnici, co tam má? On tam má sněhové koule. Jsme zpátky. Tady Justy mu přišla maminka do pokoje. Ano, a ptala se mě, jestli nemám chuť na řízečky. Ano, napíšeme do chatu napíšeme do videa. Dobrý den lidi. Já jsem vám to zapomněl říct, ale my máme pro vás takovou soutěž o originální Minecraft, protože my jsme bohatí lidé, víte, my máme peněz jak Habadura, i když nevím, co to znamená, a my jsme taky dobrý a my vám dáme originální Minecraft, budete mít skin a budete moct jít na, nevím, na Minuj, nebo na Mineplex, nebo na, nevím, nebo prostě na nějaký server a nikdo vám nebude říkat, že jste fucker, nebo že jste varizák, nebo co to, jak se to tam říká, počkejte, mám kasel, dobré, jste v pohodě, takže my vám dáme originální Minecraft, stačí, když do komentáře napíšete, chci vyhrát originální Minecraft a dáte tam, jaký nick byste chtěli, ale za to nám musíte dát 100 diamantů na serveru craftuju diamondový pickaxe zavináč, .sk, vy tam hrajem, jo? A my nám musíte, když tady hrajete, musíte nám dát, kolik jsem to, 16 diamantů a my vám za to dáme, ticho, my vám za to dáme, ne mami, teďka ještě nechci řízky. Kde jsem to skončil? My vám za to dáme originální Minecraft, že jo? Ano.
Promiň, já jsem musel být vypnutý mikrofon. Aha, tak to nevadí, Já jsem tu měl mamku. Jo? Ale, no napište do komentářů. Ne, mě klesly FPSka. Na kolik máš FPS? 10.